Ok, zdravím vás u krátkého videa na Instagram a tady kamarády je zapojit notebook, který jsme opravovali rozebíraní, tak pojďme potom do toho nabíjačku. Kdo se bojím? Neboj, nebuď boj. Jdi ty. Podrž. Podržím. Jdi ty. A ty jsi opravoval. A ty si to jeli to, které to dalo dole. Dal jsem ti sluchátka náhodou. To je jedno. Vidíme ti do očí. Připlíž. Papa! Já se daj připlíž. Dejte, no dajte odběr, lebo vás zastřelí. Dajte odběr, lebo vás zastřelí. No víte, mají náboje, tak dajte odběr. Máte na to, daj to tam a já jim povím, nech dají odběr. Mají na to 5 sekund. A keď nedají, tak mě zastřelíš. Tak jo, dajte odběr. 5, 4, 3, 2, 1. Koukám, že jste odběr dali, takže jste v pohodě, takže zbrám preč. No dobré, potom zapojit. Oh shit. A počká, do, kam to jde? Daj to tam ty. Já nevím, kam to jde. Do toho žlutého. Tak tam daj. Neměl jsem to dávat preč, ale tam byl strašně prach. On sa bojí, to sa bojí. Však daj, ja to podržím. Do toho žlutého to tam ide. Ale ty to tam bojíš. No tak dobre, držíš kameru a uvidíme, jak to odpálí. Nežak ja to priblížim, aby si mal pokojík. Ne, tak. Co tam chceš na to hodit ten telefon? Jo, potom ľudia to sem u kamaráda, ne u sebia doma. Že má malú izbu. No to stačí na jedného. Keď budeš jen manželku, to spravíš. Presťahujem sa. V desatich? Budem tady. Jasne, kámo. Tak ona bude spať na zemi. Čekaj, podrž ho. Bum, nič sa nestalo. Takže zap. On svíti. Ide. Zapni ho. Zap. A tam. Ide. Čo to? Tak ide. To sme ho opravili. Je opravený. That very nice. Yes. Perfect. Nemeto. Jo, ještě tam budeme instalovat Windows XP, bude, takže to ještě pár roboty máme. Ale je to starý jako docela počítač, ale hlavně je, že to jde. A jde ta zkoušet zapojit.